Tak tohle je můj bike check. We the people justice. Takže vidlice salt, ráfek salt, nába salt, představec salt, řídítka Odyssey Lumberjack, gripy Aaron Ross Odyssey, rám We the people justice, kliky salt, převodník The Shadow Conspiracy, zadní ráfek salt, zadní nába KHE Lolita, sedlo We the people, pedále E-Club, hlávko salt, obroušená sedlovka salt, objímka sedla teda, no a shadow matky a to je celý bike check mýho kola We the people justice 2011.